Tady Želvík a vítám vás u dalšího tutoriálu ze hry Keep Talking and Nobody Explodes. Dneska se podíváme na needy modul Rotary Phone. Je to jedna z nejstarších needy, které jako je, a málo kdy ho vůbec vidíte na bombě. Většinou se spíš nepoužívá, protože mezi lidmi není moc oblíbené. Vypadá nějak takhle. Je to takový normální vytáčecí telefon. Má tady vlevo tři číslice, které jdou z hora dolů, takže my si je zapíšeme 147. Je to needy, to znamená, vidíte, klasická struktura, časováč, není solvable, nemá tady status light a prostě jednou za čas vždycky po vás chce odpověď, vy musíte dát. Odpověď se zadává pomocí tady těchto číslic, normálně tak, jak se vytáčí mobil, takže když budete potřebovat zadat, dejme tomu 147, zmáčknu jedničku, pak čtverku, pak sedmičku. To je tak jako všechno k zadávání, teď k čemu ty čísla jsou? Takže manual page je docela krátká a je to velice jednoduchý princip. Na začátku se tady zobrazí čísla. Ty musíte vzít předtím, než se to poprvé aktivuje. Proto jsem si jich tak rychle napsal. 147. Je to číslo 147. Tak to normálně trojciferné číslo, akorát napsané takhle po číslicách z hora dolů. Vždycky z hora dolů. Potom, až se ten modul aktivuje, tak vám to dá nové číslo. Tady tohle číslo nalevo se změní. Pokud se nezmění, tak to znamená, že se změnilo akorát zrovna shodou okolností na to stejné a proto musíte to číslo vlastně zdvojnásobit. Co asi máte udělat, to jsem možná měl říct první, musíte to číslo nové, které dostanete, přičíst k tomu vašemu starému číslu. Takže když já vyřeším tady nějaký modul, tak se aktivuje a vidíme, tady se změnilo to číslo, je to 561. Takže mám 561, to je to nové číslo, které jsem dostal. A teď ty čísla sečtu. Takže když to sečtu takhle pěkně pod sebou, tak mě to vyjde 8, tady 0 a jedničku si držím, takže 7. Takže máme 708. Vyšlo to trojciferné číslo a tento výsledek mám zadat do toho modu. Tak zadám 7, 0, 8. Vidíte, že to trvá docela, než jako si to jako všechno otočí, nakliká a tak dál. No, ale bohužel, prostě musíme takto jako čekat. A teď, tady to je sice zobrazená pořád ta 561, ale my to můžeme už kompletně smazat a to naše nové staré číslo je ten náš výsledek. Takže 708. Takže 708, teď musíme použít a máme k tomu příští číslo 009, no to je 9. Takže když to sečteme, tak to bude 717. Takže zadáme 717. A to je zase solve. A teď zase moje nové číslo je 717. A si říkáte taky, že jako když budeme pořád přičítat, tak přece ty čísla se pořád budou zvětšovat. Tak jestli když nebudeme mít jako bombu, která bude mít 150 modulů, tak jestli tam potom ty čísla nebudou i deseticiferné ke konci? To asi ne, ale každopádně, když by nám už se stalo, jako třeba teď v tomto případě, kdy máme příčí 446, že nám to přeteče, že tady budeme mít trojku, tady budeme mít šestku a teď potřebujeme tady dát jedničku, takže máme 1163, 1163. Tak v takovémto případě máme vždycky vzít jenom last three significant digits. Že vidíte, three least significant digits. Takže máme vzít jenom 163. Takže tady tu jedničku můžu smazat a zadám jenom 163. Zadávám poslední tři číslice. Tak a to 163 samo o sobě je moje nové číslo. Takže jenom 163. No a takhle prakticky jedu pořád dokola a pořád dokola. Když je ten modul takto vyplý, tak vidíte, že můžu mačkat cokoliv. Ale jinak s ním nic nedělat nemůžu, takže můžeme zatím chvilku řešit ještě. Tak počkáme na to, až nám něco řekne, do té doby nemůžeme vůbec nic dělat. Pořád nic. Tady tento modul se jmenuje mimochodem Digital Root. Samozřejmě, když vyřeším všechny moduly, když vyřeším ještě tento modul, tak ta bomba skončí, protože jsem vyřešil všechny vyřešitelné moduly. Tak, ale já chci ukázat tady na tomto ještě, co se stane, když dostanu strike. Takže když si spočítáme správnou odpověď tady, 775, tak to dá 8, 3 a jedničku držím, takže 9. Takže mám zadat 938. A co kdybych si tady zapomněl potřebovat jedničku, nebo jsem to dal špatně do kalkulačky a vyšlo mi 838. Tak vidíte, že když dám osmičku, což už je špatně, tak to pořád nic nedělá, pořád je to v pohodě. No, takže nám to neřekne hned, že je to špatně. A teď, když zadám tu poslední třetí číslici, tak mi to dá strike, tutne to. Řeknete tady tuhle hlášku a smaže se to. A co teď? No, já nevím, třeba, já kdybych to udělal, tak mám 838 a nevím, co je správně, už si nepamatuju tyto čísla, třeba jsem to smazal. Že v tom případě mám použít to číslo, které tam bylo zobrazené. Ono už zmizelo, ale bylo tam 775.
Takže 775 při strajku je moje nové číslo. Ne ten výsledek, který jsem zadal špatně, nebo který byl původně dobře. To kompletně mažu a to číslo, které na tom modulu je v ten moment strajku, před dalším resetem, je moje číslo. Takže teď k tomu mám přičíst 86, takže vidím, končí to bude na jedničku, držím si jedničku, takže tady bude šestka. A zase potřebuji si podržet jedničku, takže tady bude osmička. Takže číslo je 861. To tam zadám. A je to zase vyřešené a teď si nechávám 861. A takhle to funguje. Nic víc tam asi není. Když se překliknete, tak nevím o žádném způsobu, jak jako resetovat ten modul. Říkám, ten modul jeho taky, dneska jsem se ho naučil pořádně, jenom abych mohl udělat tento tutoriál. Je to jednoduchý modul, ale prostě který se hodně nepoužívá. Takže pokud by vás potom třeba jste našli nějaké triky, které já neznám, tak určitě je můžete dát do komentáře. Když si teď zkusím ještě spočítat tady toto jedno číslo, tak jednička, sedmička a sedmička. Když podržím třeba nějaké číslo, stane se něco? Ne. Je to jenom prostě klikáte na čísla, nejde tady nic jako jiného dávat. Takže tohle je takový nudy modul, který moc na bombě nechcete z toho důvodu, že diffuser si pravděpodobně nebude ty čísla dobře pamatovat jako pořád, že by držel v hlavě pořád trojciferné číslo, které měl naposledy a pořád ho měnil a každých 20 sekund k němu z hlavy přičítal další trojciferné číslo. To prostě jako pravděpodobně nemůžete potom diffuserovi chtít, ale a tím pádem by musel trápit experty a to jako úplně nechcete. Zároveň, když se to točí, tady ten kruh, tak nejde mačkat na ty ostatní tlačítka. Když byste to zkoušeli, tak prostě to nic nebude dělat. Jo? Nebude to nic dělat, nedostanete za to strike nic, jenom prostě to nepůjde a budete na to muset zmačknout, až se to dotočí. A protože nechcete otravovat s nudy modulem moc často experty, tak proto to nebývá na bombě. Takže já vyřeším to poslední, a když vyřeším tady to poslední, to máme 15, 18, to je 9, tak vidíte, že i když to ťukalo, tak to zmizí, bomba se zastaví, všechno je vyřešené a to je hotová bomba. Takže tolik asi tak k tomu tutoriálu na Rotary Phone. Ten tutoriál je trošku kratší, než obvykle dělávám, ale myslím, že on jako víc toho nepotřebuje. Co tady strana, vidíte, že můžete točit i jako mimo, když ten modul je zrovna jako deaktivovaný. V případě, že on na konci chtěl po nás odpověď. To je jediný důvod, kdy to šlo. Jo, on chtěl na konci po nás odpověď, ale my tím, že jsme vyřešili bombu, tak display zhasnul a všechno se zhaslo. Ale on se ve skutečnosti pořádně neresetoval. To znamená, i když teď už to jako bylo vyřešené, tak teoreticky můžu jako psát. Mohl jsem, teď už nemůžu, protože už po mně odpověď nechce. Akorát ten časovač byl zastavený a neviditelný. A když bych napsal správnou odpověď, tak to normálně cvakne a je to v pohodě, ale já jsem dal špatnou odpověď a tím pádem jsem dostal strike. Takže pozor na to, abyste z radosti potom, když budete mít jeden strike dokonce, nezmačky tady router telefonu, když po vás chtěl odpověď a nevybuchli na tom. A to je asi tak všechno z těch triků, co tady k tomu asi může být, nebo co mě tak napadá. A takže se s váma loučím, tohle byl Želvík a uvidíme se u dalšího tutoriálu. Sásky!